Moc bych chtěla poděkovat všem dárcům, kteří Matýskovi přispěli. Částka byla ohromující. Je důležité vědět, že jsou lidé, kteří podporují ostatní lidi, kteří se zrovna třeba nemají tak úplně dobře. Moc děkuju všem, kteří měli to srdce přispět. Společnosti Rossmann bychom chtěli opravdu hodně poděkovat, je to náš velký podporovatel. Do projektu vždy vybíráme ověřené a spolehlivé organizace. Pomáháme jak handicapovaným dětem, tak rodinám ve finanční nouzi, tak seniorům. Přispíváme na výcvik asistenčních psů a pomáháme i v dalších oblastech. Charitativní činnost má své čestné místo ve společnosti Rossmann už od roku 2009 a za tu dobu se podařilo vybrat již téměř 70 milionů korun. Tato úžasná částka by nebyla možná, kdyby nebylo našich zákazníků a obchodních partnerů. A za to jim patří obrovský, obrovský dík. Vždy se jedná o velmi silné osudy konkrétních lidí, kteří si zaslouží náš obdiv a respekt za to, jak se dokázali vyrovnat s jejich nelehkou životní situací. My moc děkujeme za tento krásný dar, který Společnosti pro ranou péči umožní pomáhat zase dalším dětem s postižením a jejich rodinám. Vždycky jsme velice rádi, když se podaří nějaký dobrý skutek. Děkujeme moc za tuhle úžasnou podporu. Vážíme si toho, že můžeme pomáhat díky vám, nejenom Radečkovi, ale také ostatním pacientům s nemocí motorických křídel. Těšíme se, že v našem charitativním projektu budeme pokračovat, protože je to věc, která má pro nás smysl a kterou děláme srdcem.